slíbil jsem vám jedno místo, tak natočíme zase video. Tak jedem si takovou pohodičku. Jako nevím, jestli mi vystačí benzín, protože ho tam mám docela málo, ale tak jako v pohodě. Tak a jedeme. Místo u těch dálnic. Včera tam sekali tím kombajnem, takže doufám, že tam dneska nebudu ještě něco dělat, tak jako buď jich tam potkal nebo ne, tak když tak zdrám, no tak no, to bych neudělal pro vás. Dneska už tam nelezu, já jedu tam na vrch. Jako bere to ty ryby, ale jako jen tak no. Ježiš, to šbe. Jedu teďka na trojku a tak si to jako... Káně, nebo co to je? Ty brďo, to je dobrý výhled. To jsem vám slíbil. Mám tam málo benzínu a Vojtěch mě říkal, že když mě to dojde, tak to budu tlačit, no nechci se mi to tlačit, ale... Teď hodím do křovíka a nechám to. Tam odtaď jsme vyjížděli. Ale krásně 9 Pálava. Tam jezdíme do těch pravic, tam jsou ty závody. Stražověk, tak já už bych jel. Dneska je dobrá viditelnost. Dneska je středa a má být 36 no, stupňů. Tak jedem. Užívejte si ten výhled. To ujíždí dá prdel. Já tam musím vyměnit ty ložiska, protože oni jsou trošku vysypaný, tak ono to jde docela cítit. Ono se docela kází, když jsou vysypaný ložiska, takže to musíme rychle rozpravit. Tam byl posed. Jo, mamínek, haha. Mám jednou dálnic. Další díl. Jedem, tak pěkně. Teď bych si udělal dobrý kolej, ukáž.
dobrý. A teď se vysouvají, že z toho vypadnu. Nevím, jestli mě tady nejsou, tady prostě byl na tom Vinohradu. Jsem tady jezdil s někým a prostě on tady takhle hulil, ale mně to přišlo hrozně riskantní prostě. Když jedeš, tak když prostě tady nevidíš, tady ti může být auto, tady jsou samý lidi a takové věci, no. Tady třeba. Tady ti vypne zajíc a prostě to nedobrzdíš na tento pitbike, to prostě než brzdíš, tak to je tak 3 hodiny. Otočil někde. A tady se můžu otočit. Mě to podklouzne. To plave jak hovno. Pardon. Luče pěkně chodil. Tu máš tu Vojtěch na Picku a úplně odrovnal. Doufám, že nepotkám lesáky. Klasika. Auto polí na tím pitbajku. Krásný výhled zase. Bar, tomu říkáme bar. Bar.
zajímavý. Wow. Jsem si přidal plyn, když jsem brzdil. Dobrý díry, kámo. Jo, chápu. To máš tam důle. Tak to dobrý kopec, kam já jsem s tím, mé pitbike s tím měl problém. Počkej, tam je kočka. Aby to poprala tady toto jak nic. Tak. Musí mě vít benzín, kam. Jestli mi nevyjde benzín, tak je po mně. Benzín! Tady mě to chcíplo, no to... Já jsem jel podřadil, jsem zapraskalo to totálně do výfuku jako nejvíc na světě, co jsem jako slyšel. A zdechl to. Tak jeď. Řekl jo, že to akorát tak vyšlo. Poprvé životě došel na ICF benzín. Ach jo. Teď mám kolo. Tak. Ok. A co jsi dělal včela, ale vypadni, ne, já ty tady nechci. Hej, ona si užívá.
spolupasažéra. Ona se hýbe, ta svině. Hele, má spolupasažéra. Včelu. Je už odletěla. Címa, tak jako kdo by to čekal, že teďka teď dojde benzín. Ukřížka.